Si nedovedeš představit, tam mám doma úplný peklo. Jak to? No úplný, no. To třeba máma na mě pořád chce, abych se jí se vším svěřoval, abych jí všechno říkal. No. Já nevím, říká taky, že jí nemám rád, víš. Já jí mám rád, no, ale když jí to řeknu, tak ona zase povídá, proč se jí nesvěřím a tak. No a táta říká, že jí tím připravím do hrobu. No ale to jsou úplný naivety, na co se ptá. Si představ, jo, já někam jdu a ona říká, kam jdeš? Tak pojdám na plovku. No a ona hned, ať se mi tam, Petříčku, neutopíš. To je strašný, co? Nebo taky přijdu domů a jdu do pokoje, tam je plno lidí, víš, a máma tam sedí a ještě ani nevejdu dovnitř a ona už na mě křičí z dálky, pozdrav! Tak jako kdybych neuměl zdravit, ne? Taky říká třeba, že je mi někdo milejší než ona. Kdo? No, třeba Láďa, no. No Petře, tak já už musím mít, řekneš mi to až jindy, jo? Tak přijdeš zítra, jo? No to ještě nevím. Tak já tam na každý pár budu, jo? Tak ahoj. Ahoj. Prosím tě, maminka se ptá, jestli náhodou nemáte sladkokyselý okurky. Tak dík, ahoj.